Čau sportovci. Vítám vás tentokrát v Jáchymově, v Krušných horách, kde je společná občerstvovací stanice pro všechny tři trasy Rock Point horské výzvy. A já se zrovna taky občerstvuju v místní kavárně a proto se omlouvám za zhoršenou kvalitu zvuku. Šumí mi tady totiž řeka vedle kafe. Ale zpátky k věci. Chtěl bych vás pozvat na místní krušnohorský half, který měří zhruba 42 km. A jestli chcete teďka vidět, jak to aktuálně na trati vypadá, tak si to pojďte se mnou projet. A na soutěž si počkejte až na konec. Po několika posledních metrech trailu přibíháme na křižovatku, kde half se odděluje doleva nahoru. Žlutá turistická ukazuje jasně dolů po abertamský sjezdovce, kde jsem se něco nalítal. Pak padel potoka a pokračujeme nahoru na Plešivec. Kde se jezdu z Plešivce, přichází důležité místo. Hal se odpouje doprava, long doleva. Já jsem myslel, že Mariánský to až do Jáchymova bude z kopce, ten už ví, že se splet. Mezi červenou a žlutou turistickou značkou před Popovem máme docela pěkný stoupák, naštěstí po pevné cestě. Jáchymově přibíháme na Kruháč k paláci Curie a dáváme se doprava. Zelená turistická z Jáchymova teprve začne dělit zrno od plev. Čeká nás 700 metrů stoupání na Klínovec. Ani po 3 kilometrech tenhle Big Beat nekončí. Jenom jsme si lehce odpočinuli na pevné cestě. Plynule jsme ze zelený přešli na žlutou. A tadyhle u Altánku to točíme doleva do ještě prudšího kopce. A je to závodňáci. Před náma není nic jiného než vrchol Klínovec. A to znamená občerstvení a poslední 3 kilometry do cíle. Tak jdem na to. Dnešní otázka bude poměrně triviální. Nikde jsem tady nezmiňoval celkový stoupání krušnohorského halfu, takže mi to pište do komentářů a můžete se těšit na nové boty.